Česká republika je známá tím, že svým způsobem produkuje každý rok výherkyni soutěže Miss. Svýho času byly ty výherkyně dvě, protože byly dvě soutěže, ale co ví možná málo lidí, tak je to, že i v České republice existuje soutěž, která se jmenuje Muž roku. A my dneska máme tu jedinečnou příležitost přivítat muže roku 2014 a taky třetího nejkrásnějšího muže světa toho stejného roku. Takže se každopádně máte na co těšit. My si jdeme dát ještě jeden svařák, trošku na rozptýlení a jsme u vás. A nepij mi to furt! A mě prdá. Máš to dobrý, táto. My tě u nás vítáme, jsme hrozně rádi, že jsi k nám přišel. Já myslím, že taková základní otázka. Vždycky jsi chtěl být tady v té branži, nebo co tě k tomu vedlo? Tak já jsem určitě nechtěl být vždycky v téhle branži, ale já jsem normálně hrál hokej, asi 12 let, a potom mě zatěl rameno, tak jsem musel skončit, protože už to dál nešlo. No a potom jsem říkal, co dál, tak jsem si chtěl nějakého koníčka, tak jsem si říkal, zkusím třeba módu, protože vypadám z toho hokeje, mám nějakou postavu, tak třeba to využiju. Jsem zkusil modeling, dal jsem přihlášku do agentury, jestli mě vezmou. No oni mě vzali a začal spolupráce s nima a je to super zatím a můžu se vy nachválit, jako skvělá spolupráce s agenturou. A do Muže roku jsi se přihlásil ty, nebo to byla iniciativa? To právě agentura mě přihlásila, právě řekla, hele, my tě přihlásíme, abych to vyzkoušel. Tak řekla, jsem řekl, jo, jako proč ne, já to zkusím. Tak mě přihlásili a potom to vyšlo. No. Chtěl jsem se zeptat, v té soutěži vlastně, já vím, že určitě jste se za tu dobu, co jste se tam poznávali, tak jste se určitě stali kamarády, ale i přesto jsou tam jako, je tam rivalita mezi těma lidma. Já si myslím, že to není až tak, jo. Třeba, že to je možná uholek, to je možná víc. Myslím si, že uholek to je možná takový prestižnější a i ta soutěž je to takový něčem jiným, tak tam to si horší. Ale u nás to bylo celkem myslím na pohodu. Jako samozřejmě asi každý chtěl vyhrát, že jo, každý se snažil, každý vlastně makal na 100%, ale bylo tam jako víc kamarádství než rivalita. Jsme s kamarádi, jsme si užili soustředění, společné chvíle, takže jako myslím si, že spíš kamarádství než rivalita u těch chlapů teda. Takže žádný na schvály jako třeba na to, závání odpadku tam nebylo. Já ne, tak to nemyslím zrovna třeba jako tak natírání botů nebo něco takového, nebo ne, právě vůbec. Upokoje. Právě vůbec. Ještě naopak, právě někdo třeba říkal, hele, tady máš kravatu špatně, nebo hele, tady máš třeba motýlka, nebo kaničku máš špatnou, tak fakt jakože naopak ještě člověka upravili jako soupeř, takže to bylo úplně fakt jako skvělý. Tak to je pěkný, jo, to se u ženských snad nemůže, no, až to nevím, čem mluvím. Tak jo. A to bylo v roku 2014, ano. A bylo to v Náchodě nebo? Jo, finále bylo v Náchodě, no. A jak dlouho to vlastně trvalo? Byly nějaký kola předtím nebo jo, přímo? To je celkem jako dlouhá soutěž, protože nejdřív se musí přihlásit jako na internetu i plně přihlášku. Potom pokud se jim líbí, tak ho pozvou na casting, kde je rozhovor normálně s porotci. A potom rozhovoru vlastně už vybírají tu finálovou dvanáctku, kterou potom nakonec bude ve finále v Náchodě. Takže fakt je to dlouhý a je tam spoustu kol a rozhovor s porotou, takže je to celkem dlouhá soutěž. No. A měl jsi třeba nějaký takový to tušení, že bys mohl být ten první, že bys mohl vyhrát, nebo to naznačovalo něco tomu, já myslím, taky si někdo něco sporočil? Ne, to vůbec ne. Naopak jsem překvapen, že mě vůbec vybrali, protože jsem viděl kluky, že jo, já jsem tam byl a byl tam ti kluci a viděl jsem, říkám, ty jo, vypadají skvěle, fakt jako to bude těžký se sem dostat a naštěstí jsem se dostal a potom jsem se tam užíval. Takže je skvělý. A myslím, že tady ty pocity jsi měl z těch kluků v Čechách, když jsi byl, ale myslím, že tady ty pocity musí být o 100% horší, když jsi byl vlastně na Miss International v Koreji. Jo, to bylo dost horší, protože vlastně, že jo, muž roku tam bylo 12, ale finalistů a jeden z nich vyhraje. Než to International, to už jsou jenom vítězové ze všech zemí, jo, takže jsem si říkal, tyjo, to bude náročný, jo. Protože jenom vítězové a ze všech zemí, asi 30 vítězů tam bylo. A jak jsem viděl, říkám, tak to bylo náročné, jako jo. Vypadali skvěle, ty jo, mluvili dobře, anglicky uměli, jo. Takže jsem si říkal to, tak to bylo hodně těžký, no. A jak jsi tam byl? Asi na 3 týdny, no. 14 dní, 3 týdny. A tam byla nějaká ta rivalita teda? Tam už byla malinko větší, ale ne zas moc, jako taky byli přátelští kluci, takže jsem poznal spoustu kluků ze všech zemí světa, takže to bylo super, ale jen to bylo větší než u toho muže, jako, protože jenom už to je celkem světová soutěž, je to prestižnější, takže oni už začali jako, byli vidět, že někteří si věří, zase někteří ne, takže jako půl na půl, někteří byli fakt si věřili, své vědomí kluci, někteří zase naopak ne, takže kamarádsky taky byli, ale už to bylo něco víc rivalita než v Česku. No. A jsi v kontaktu s nima? Jo, spoustu jsem, protože jsme se s kamarádili hodně, že jo, dlouhý čas, takže
jsem hledal tu třeba s klukem z Indie, s klukem z Portorika, takže z celého světa vlastně, no. Jaký byly pocity, když jsi slyšel své jméno? No, to bylo neuvěřitelné, no, protože už nejhorší je, že tam potom, jak bylo těch posledních pět, tak tam potom je finálová otázka. To znamená, člověk neví, na co se ptají a má půl minuty, aby odpověděl. Takže v angličtině prostě těch pět lidí vyberou a každý má jednu otázku, že si utahá. Takže jde k porodcům, tam má o několik obálek, tahá si otázku, neví, co tam bude, ještě v angličtině, dostane otázku a musí rychle reagovat a má půl minuty. Potom je normálně gong po půl minutě, takže musí půl minuty prostě mluvit v angličtině. A potom vlastně na základě toho ještě oni rozhodujou, kdo bude první, třetí, čtvrtý, pátý. Takže to myslím, že byl největší stres vůbec tu otázku, jako jsem viděl, co bude, ještě v angličtině, ty jo. Co jsi měl za otázku? Takže já jsem měl otázku, jak já si myslím, že je nějaká nejslavnější osobnost před asi, nevím, 50 lety nebo tak. Tak jsem právě, myslím, že byl pan Václav Havel, jsem vybavil, tak jsem vlastně mluvil o něm, že jsem si myslel, že je jako mě známější a taky, že ho lidi aspoň poznají. Takže jsem se nebavil nikoho, kdo by byl jako tak známý třeba, nebo aby někoho neuvazil v té Koreji, tak jsem si říkal, vemu pana Havla, protože je celkem známý v Americe, všude ho znají. Tak jsem mluvil o něm právě tu půl minutu a nakonec jsem to měl úspěch, no, takže dobrý. Já si teď úplně vzpomínám na film Slečna Drsňák, jak že chce světový mír, ale... Jako to musím říct, že neřekl jako nikdo tam z těch kluků, jo, ve finále, takže nevím, no. A dostal jsi taky nějakou korunku? Ne, dostal jsem jen takovou sošku a my jsme taky měli takovou šerpu vlastně se svým tím, se svým národem, takže jsem měl spíš jenom takovou sošku, no, takovou delfínka zlatýho, no. A pomohlo tě to dál, jakože třeba teď předvádíš někde v cizině, nebo? Pomohlo mi to hodně, protože se ozývali už jakoby z ciziny, ale protože ještě studuji, mám prostě vlastně poslední rok, jsem v pátém ročníku, takže chci dostudovat, jo, nechci prostě teďka odjet a vůbec jsem to vykašlat, jo, protože vím, že třeba holky třeba odjedou a potom už se nevrátí do té školy, jo, že prostě propadnou, vykář zakázky, toto, teďka půjdu tam a už se nikdy nevrátí. Třeba to jenom přeruší a řeknu, já se potom vrátím, to si dodělám a už se nikdy nestane. Jsem říkal, tohle určitě nechci, jako škola na prvním místě, tak jsem šel prostě do školy a chodím normálně dál do školy a když jsou zakázky, tak říkám dobře, ale rok ještě počkám, až bude všechno splněno ve škole a potom klidně můžu vycestovat do zahraničí. No. A co děláš za školu? Právnickou, v Olomouci. No. A když trošku odbočíme od toho modelingu, tak co osobní život? Máš přítelkyni? Přítelkyni mám, už přes rok. A jsem teda velice spokojený, protože je opravdu skvělá, protože není jenom krásná, ale chytrá, stará se, je takový rodinný typ, takže jsem s ní strašně rád, jsem spokojený. A jinak jako jsem hodně s rodinou, to hodně pendlu mezi Prahou, protože mi práce, potom Olomouc, což je škola a Brno. Tady žiju ještě pořád, takže takhle pendluju hodně, takže cestuju. Ale jako nevadí mi zatím, že mám hodně akcí, takže se to užívám celkem, no. A ona s tebou vybrala vlastně už v tu dobu, kdy jsi byl soutěží? My jsme se byli poznali na tom, jakoby v tom muži roku jsme se poznali, ve finálovém večeru. Ona tam byla jako, nevím, myslím, jako porotkyně nebo jedna z těch porotců, protože ona byla Miss Karlovy univerzity a Miss Majales, tak mi měla pozvánku. No, tak jsme se seznámili potom následně po tom večeru, začali jsme si psát, potom bylo pár schůzek a vlastně od té doby jsme spolu, no. A co plánuješ do budoucna? Jakoby chceš se zaměřit spíš na ten modeling, nebo čemu bys si dal takhle, čemu bys si dal přednost? Osobní život, rodina, anebo potom ty přehlídky? Tak to zatím ještě nevím, ohledně taky školy se počítám, protože chci dostudovat a potom podle toho, co bude. Když bude nějaká nabídka pracovní lepší v právu, tak půjdu na právo, pokud bude nějaká nabídka zase modelingovat, si modeling. A uvidím právě až do studiu, no. A pak ten rok ještě chci nechat, že budu dělat modeling, budu studovat. A když dostuduju, tak potom uvidím podle nabídek, co budou, si vyberu nějakou a podle toho potom uvidím, no, že jako nějak moc neplánuju ještě do budoucna. A ještě by mě napadla taková otázka, co ze mě může vypadnout. Jestli třeba někdy někdo nabídl peníze za to, že s ním strávíš noc, tak to bývá třeba u některých misek. To právě jsem takovou zkušenost nemám naštěstí, jako nikdy ani na internetu, ani SMSky nic, takže musím říct, že nemám takovou zkušenost naštěstí teda, no, takže ne. No. To se divím v naší republice. To teda, no. To ani ne v naší republice, ale myslím si, že v dnešní době už je hodně moderní právě jako nabízet sex a peníze za to. Tak já jsem z toho bál, možná trošku, jsem z toho bál jako po té vítězství, po tom vítězství, jako co bude, jestli nebo nějaký maily třeba, nebo SMSky, a naštěstí jako to bylo celkem všechno kladný, žádný záporný nebo žádný nabídky jako perverzní, takže jako jsem spokojený, že to tak dopadlo, no, že jsem nebyl vystaven nějakému nátlaku nebo takové nabídce. No.
A kdyby tě třeba někdo nabídl vyfotit se do nějakého časopisu, za nějakou... Teďka myslíš jako... Jako úplně bez. Jako erotický časopis nebo tak něco, no, jako... Ale jako ne třeba erotický, ale takový prostě nějaký akty nebo něco takového. To jako záleželo by to, co by to bylo, jako by to bylo vyloženě přímo dělaný kvůli tomu, kvůli té nahotě, anebo by to bylo nějaký smysl by tam byl, jo? Protože tam spoustu jako aktů, které jsou fakt s takovým smyslem a pro nějakou věc, jo? Že to není jen tak ta nahota. Že pokud nějaký záměr, tak bych přemýšlel, a pokud byla jen ta nahota, prostě by to bylo vlastně nahý člověk, tak to ne, to určitě ne, no. Tak vždycky to musí mít nějaký důvod a nesmí to být prvoplánový. Přesně, no. Jo, každopádně zpátky ty přítelkyni, třeba plánuješ, samozřejmě až dostuduješ, ale myslíš si, že to je taková ta láska, se kterou bys chtěl strávit život a třeba svatba? Tak jsem to už plánoval, nebo jsem si o tom říkal, protože fakt je skvělá a určitě bych chtěl mít s ní rodinu a děti, takže ještě nevím, jak to se svatbou nebo s dětma, ale určitě bych to plánoval, tohle bych určitě chtěl, jako děti určitě a svatbu ještě to nevím, no, fakt podle toho se po té škole, no, jestli nahoru vycestuju třeba, ona pojede se mnou, nebo budeme tady třeba v Česku, takže fakt podle, až po tom studiu uvidím fakt, co bude dál, no. Jasně. Najít v takový době takovou skvělou ženskou, nebo celkově takovýho člověka, tak to je prostě výhra. Je to výhra, než, jo, než určitě. Ten titul. Ten osobní život je daleko víc, byš šťastný v svém životě určitě víc, než titul nějaký na mezinárodní soutěži nebo v Česku, jo. Fakt je to neuvěřitelný, jo, že jsem takový člověka potkal vůbec v dnešní době, jo. Takže fakt skvělý, no. No a každopádně, když jsme u muži roku, tak samozřejmě jakoby konkurenční soutěže k tomu jsou gay men a takovýhle soutěže. Co na ně říkáš? Já myslím, teďka nevím přesně, jak ještě jsou soutěže, ale vím, že byl ještě gay roku, protože vlastně takový zase říct kamarád, nebo jsme se znamenali na přehlídce jedné, tak on to vyhrál. A díky němu právě, že to vyhrál, jsem o tom zjistil, že nějaká soutěž gay roku, tak jsem jako věděl, že vyhrál. Ale jinak jako kromě tady této, myslím si, že nevím další soutěže jako proti muži roku, takže jenom toho gay roku vím. Takže jako nevím o tom nic moc jako od soutěží, ale vím, že kamarád vyhrál, takže že to je vůbec, existuje taková soutěž, no. Každopádně bych se tě chtěl tak na závěr zeptat, co vlastně plánuješ do budoucna, kromě teda studia a zúčastnit se nějakých charitativních akcí, nebo... Zatím plánu teda, jako spíš se možná věnovat teďka té právničině, víc než tomu modelingu, protože to bylo náročné v tom posledním ročníku, takže taková tu právničinu. A dělají to modeling, jo, protože člověk si vydělá nějaké peníze, jako celkem dost ještě na dnešní poměry. Takže vydělávat si peníze tím modelingem, k tomu studovat tu právničinu. A charitativní akce jsem teďka nedávno měl právě akci Elegance bez bariér. To je právě super v tom, že tam je to vlastně spojení jako vozíčkářů, modelů a normálních modelů. Takže vlastně je to jedna akce, kde předvádí jak vozíčkáři, tak normální modelové. Takže fakt myslím si, že je skvělá akce a unikátní v České republice a to jsem si jako moc užil, protože fakt oni byli úplně skvělí, jo. V tom vozíku ti lidi byli tak šťastní, jo. Úplně přirození prostě, jo, užívali, jo. Mají takový handicap, jo, nebo mají takovou nemoc a přesto jsou šťastní, jo. Takže fakt jako to je fakt skvělá akce a mu se tam líbilo, jako jo, to bylo jako víc těch akcí, jo, přesně nevím, po tom muži roku toho bylo víc, tak říkám si, že to, pokud budu mít čas a mít to nějaký smysl, tak určitě se začnu každé akce, pokud vím, že to pomůže a zatím jako akcí bylo celkem hodně těch charitativních, potom finále muži roku. No já jsem se zvedl, kromě toho hokej, jestli hraješ třeba taky fotbal? Ne, to vůbec ne. Škoda. Ne, právě ten hokej, no. Angrika má slabost na fotbalisty. Ne, to bylo myšleno s Kuzmančíkovi 11, víš. Výjimečně v tom nehledej nic jako... Výjimečně. Tak každopádně Tomáši, my ti moc děkujem. A děkuji za pozvání a díky moc. Děkujeme moc. Mějte se hezky, ať už všechno vyjde. No, vy taky, děkuju. A příště se zase uvidíme. Mějte se fajn.